Takže zdravím všechny, vidíte opět zpátky Ultimate Epic Battle Simulator. Dneska mám spoustu věcí na práci. Jedno úplně z těch prvních je, že jsem slyšel, že tady jsou i jiné mapy. Překvapivě, wow, to jsem vůbec si nevšiml. Ale jedna z nich je Avalanche Canyon, kde mám pocit, že budou ani na ně možná čistě teoreticky padat šutry. A trochu mě to připomíná, já nevím, mohl bych tady dát nějakou brutální armádu. Počkejte, tak já vím, co na jednu stranu dám. Na tuhle stranu dáme tam vojáky ze druhé světové. Já bych vám ukázal, jak ten kanion vypadá. Oni tam budou všichni nalepení sami na sebe. Kolik jich tady můžeme dát? Dáme jich tady tak 55, asi ne, tak 15 000. OK, s tím, že to ještě trochu vytvorujeme a dáme to, počkat, 0,5 na 0,4. Jo, mám pocit, že tohle je přesně ten tvar, který já jsem teďka tady potřeboval. Každopádně možná to je moc. Vlezou se tam? Já budu doufat, že se tam vlezou. Hele, prostě to necháme tady, necháme to takhle a na druhou stranu tady dáme nějakou brutální armádu. Otázka, co tam dáme. Já bych tam nejraději dal něco strašně plebskýho. Hele, dáme tam footmeny, dáme tam tak třeba 30 000 footmenů. A kde vůbec jsou? Jo, tady jsou, tak pojďte. Hele, je to dvojnásobek, OK, ale tady máme výhodu terénu, takže bychom čistě teoreticky dole mohli vyhrát. Já to samozřejmě tady fandím vojákům z druhé světové války, ale uvidíme, necháme se překvapit. Mají trochu výhodu toho terénu, jak jsem říkal. OK, doufám, že mě to zase nezabije počítač. Jako není tam až tak moc jednotek, sakra. Mohli bychom to úplně bez problému dát, že? Wow, OK, já jsem rád, že se nakonec nějak tam s nějakým způsobem vlezlo a že to není úplně kompletně zalagovaný. Tak ještě tu druhou část, tohle už pomohlo, jestli kousče můj počítač, ale podívejte na ně, podívejte na ty panduláky, co tady jsou nadšení na to, aby mohli chcípnout. Ne, dělám si srandu, samozřejmě neumřou. Všichni do posledního přežijou, vratíky se ke svým rodinám, nebo aspoň tohle se jim namlouvá, mám pocit od dětství, že to bude v pořádku. Ani jeden z vás dneska nepadne, to vám slibuju. Brádo. Každopádně, já mám pocit, že tohle nemusíme nadále zdržovat. 9 do akce, ježiš, to je hrozný. Mě tohle připomíná, jako kdybych tady viděl nějaký mraveniště. Jako kdybych tady viděl strašně moc mravenců, jak je to úplně celý pokrytý. Tak jo. Odpálíme začátek, ježiš, to je hrozný. Jak moc velký dostřel mimochodem mají. Mě zajímá, že ty úplně vzadu tam taky začínají střílet. No, tady to někde končí, že? Jo, tady to končí. Tohle je moc, tohle nezvládá jen tak můj počítač. Proboha, to je hrozný, se k ním ani nemůžou přiblížit, podívejte na to. Vidíte to, oni to nezvládají. Pozor, pozor, co je tady tohle? Co pak tady vidím? Šutírky, ne, oni padají, bacha, udějte, dělejte něco, zakraňte se, kdo může, parika, zdrhejte, můj bože, ne, podívejte na to, ježišmarja, já z nich to udělal úplný placky, je to úplně zamáčklo, další, můj bože. Pohodě, hele, víte co, víc prostoru pro ty vzadu, aby se mohli posunout dopředu, aby mohli bojovat, co vy na to, pozitivní, hashtag pozitiv, hashtag výhra, oni jsou tady teda na vrchu a taky co má střílí, tak to je drsný, jak se vůbec jim tady daří. Ten je na tom, jak je to tak strašně moc úzký prostor, tak oni nemůžou vůbec tohle zvládat, ta epická armáda, ježíš, podívejte, tohle je drsný, ježíš, to mě připomíná úplně bitva 300 u Thermopil, nepřipomíná vám to trochu, akorát s tím, že neměli možná střelní zbraně. A jo, to je celkem dost velký rozdíl, ale na druhou stranu je to epický vidět, jak se úplně všichni zoukají ze všech stran, snaží se tam narvat, ale bohužel se jim to nedaří. Ale drží se celkem, to musíte uznat, ale otázka je, jestli, já mám pocit, že se to spíš ten kruh zvětšuje, než zmenšuje. Znamená jako, že spíš se k ním vůbec nedostávají. Kolik jich vůbec umřelo? Zatím US soldierů umřelo 8. To není moc velká číslice, pozor, teďka když se podíváte, už se začínají přibližovat, vidíte to? Nebo ne? Já teďka nevím, ale to možná takový zaseklý fáz, že vždycky přijdou, stihnou je třeba jedenkrát trefit, ani to ne, a potom zase umřou, padnou. To je blí, ale na levé straně, když se podíváte, jakým se jim strašně přičítají ty čísla, a už jich zabili 10 000, pro boha, tak jo vojáci, hurá do boje, podívejte, jak jsou nadšení, to je super, taková pozitivní energie. To je potřeba. Nebudeme mi samozřejmě říkat, že jsou před svojí smrtí, že spíš ani jeden z nich to dneska nepřežije. Necháme ale úplně všechny tady bojovat. A hlavně, aby měli svoji možnost bojovat. Necháme tady tuhle bitvu dojet. Možná to zrychlíme. Dvojnásobná rychlost. Tak se ukažte. Ježiši, jo, to kolečko se začíná zvětšovat. Podívejte, už se ani nedostávají přes tady tohle. Můj bože, podívejte, jak složití tady za sebe zastakovaní. Podívejte, kolik těch mrtvol tady je. Těch je 10 000, přesně, ne, 15 000 už dokonce. Už jsme zabili přes polovinu. Dobrý, jsou vůbec tady ti na hradě. Ty taky moc dobře nezvládávají, že? Ježišmarja, co děláte pro boha? Tohle je celkem dost creepy. Oslavujete svoji prohru, teda spíš opak. Já mám pocit, že oni uvažují, jestli budeme vůbec tohle cenu nebo ne. A podíváme se ještě z druhé strany, z nějakého takového vyššího úhlu, co je na tom. Přestože jste na téhle hoře a jen tak tady chillujete a díváte se, no jo, to jsem dneska viděl, to byl takový můj minifilm dneska, kde se dívám tady, jak dvě velké armády proti sobě bojují a jedna z nich nemá absolutně žádnou šanci, přijde proti ní střelí zbraně. Jako, klacky proti střelným zbraním nejsou až tak užitečné, nebo meče, to je jedno, to je prakticky to stejný upřímně. Když jim ukážete nějaký pořádný samopal, tak já mám pocit, že oni to neřeší, co držíte v té ruce. OK, kdo vůbec ještě zbývá? Je tady posledních pár, ale už se rozebíhají, už se přibližují, ukáž, ještě byli, podívejte na to. Jak jsou nedočkaví, jak se žijí těžší, jak se to vždycky zaseknou, probáte, to je hrozný. Nebojte, tady za chvilku začne se to odhušťovat, pomalu jistě, musíte se bát. Pojďte, rychle běžte, ukažte jim. Ukažte z té pravé strany, jsou tam vůbec ještě někde, ty jsou zaseklí, co pak se děje? Jaký jsou tady problémy, no šup, šup, šup. O ne, další šutry, o můj bože, rychle, zachraňte se kdo může. Zase další placka, proboha, kolik těch šutrů už zabilo mý vojáky, můžete mi to vysvětlit. Podívejte na to, oni všichni padli jen kvůli tomu, že tady byli podělaní šutry, co na ně padají ze zhora. Ach jo, o můj bože, chudáci, podívejte na ně. A tenhle týpek si asi moc svoji smrt neužíval. Abych vám řekl pravdu, podívejte, jak je tam zakempený, jak je tam schovaný. Vyčuje jenom hlava. Oh, to je hrozný. Ach jo, jak se vám vůbec teďka daří, povídejte. No dobrá, už posledních pár, už teď cíští ty poslední číslíčka, který tady máme. No, už se to blíží. Za chvilku by měl být snad už konec. Wow, to je hrozný. Takový kropení pro boha. To je moc. Tohle je strašně moc pro ně. Dobrá, no, na levé straně umřeli a na pravé umřeli. A překvapivě vojáci vyhrávají, to jsem vůbec nečekal, že se stane. Když podívejte na ty mrtvoly, úplně všude, jak se tam vytvorovali. Ach jo. OK, jedna další věc, která mě celkem napadala, že by nemusela být špatná, ale to možná budeme potřebovat trochu jiný terén. Já bych to asi ideálně dal třeba někam sem. Dobrá, dáme tady nějaký moment, dáme tady nějaký ideální tvar pro tohle. Tady máme 30 000 vojáků. A hádejte, kdo bude na druhé straně. Na druhé straně bude kuřátko. Bude se jmenovat Robert. A bude mít možná trošičku víc životů. Možná dejme tomu, že mu dáme nějakých těch 20 milionů, možná mu dáme trochu větší damage, možná mu dáme trošičku, dejme tomu větší zrychlení, kolik bychom tady mohli dát? 90, 10 je maximum, OK, 10 je maximum, co můžeme dát zrychlení, a co tady tohle? Tohle je attack speed, takže ten jde úplně nekonečně, oh shit, a je tam 400 třeba. Robert bude velice silný kuřátko, Robert určitě vyhraje. Dobrá, uložíme Roberta. Tak, Robert je uložený, tak to znamená, že teďka na druhé straně bychom mohli dát Roberta. Kde je Robert? OK, Roberte, já mám pocit, že to je čas, aby si ukázal svoji sílu, já mám pocit, že to je čas, aby si ukázal, kde je tady pán. 30 000 vojáků proti jednomu našemu kuřátku jménem Robert. Kdo vyhraje? O! Cože? Roberte! Ty nejsi pravý Robert! Pravý Robert neumřel, proboha, ty jsi dělal všech 30 000, co se tady proboha stalo? Já jsem uploadnul možná špatnou jednotku, promiňte. OK, na levé straně máme 30 000 zkušených jednotek z druhé světové války. Všechny prošli tvrdým vojenským výcvikem, na to by mohli sejmout jakéhokoliv oponenta, kterého najdou v terénu. Na prvé straně máme Roberta, kuřátko, které je rozhodně připraveno vyhrát. Roberte, doufám, že jsi připraven. Jsou na 30 000 vojáků. Jak se dneska cítíš? Řekni mi tvé pocity. OK, Robert vypadá velice nadšeně, dobrá, když se podíváme na naše vojsko, které bude proti mu, tak tady tohle tak vypadá celkem dost nadšeně, já to už nebudu zdržovat, jdeme přímo do akce. Oh, a Roberte, dělej něco, Roberte, ježišmarja, kam zmizel Robert, o můj bože, tohle se moc laguje, tady tohle se vůbec neužil, oh, už začíná klovat, OK, možná to trochu sej, možná ty čísla trochu se na moment, možná místo 30 000 dám 10 000, aby to zvládl počítač. Protože tak je to celkem dost. Já si chci tu bitku užít. Já chci vidět, tak Robert všechny poklovat. OK, tak jo, jdeme do akce. Oh! Dobrá, Robert útočí. O můj bože, podívejte, a to je nějaký predátor. To je nějaký predátor. To je jak, když to mě připomíná Aliena z toho filmu. Podívejte na to, jak je rychlej. Já už jsem úplně ztratil, kde je Robert. Podívejte na to, jak se posouvá v terénu. Podívejte, jak tam dělá se samou tu krvavou stopu. A jak úplně všechno tady zabíjí. Jo, můj bože, podívejte, jak všechno tady pomalu jistě vyvražďuje. Roberte, Co to za proboha kreslíš? Můžeš to vysvětlit? Co tohle má být sakra za symbol? Můžeš vysvětlit, co tady děláš? To je strašně vtipný, jak ale všichni po ním střílí, ale vůbec se jim nedaří ho sundat. Je to dost možný, že má možná trošičku víc životu, než by měl mít. Já nevím. No tak, Roberte, vyklovej si svoji cestu ven. Dělej, ukaž jim. OK, Robert stále klove. Robert stále klova. Dělá co pro to, aby mohl vyhrát. Počkat, tak jo, moment. Já teďka... Oh shit, tak jo, to jsem asi neměl dělat. Já zkusím odchytit Roberta. Já se to nějak pauznu, já zkusím pozesnout Roberta. Můžu pozesnout Roberta? Yes! Já jsem Robert! Oh, konečně! Tak jo, jdeme. Kolej, Roberte, dělej! Ukažím! Oh, to je ono! Zabij úplně všechny, počkej, mě strašně zajímalo, jestli se může dostat nějak ven. OK, zkus zdrhnout, zkus nějakým haluzním způsobem zdrhnout. To se asi jen tak nepůjde, že? Oh můj bože, podívejte na to, jak všechny vraždím. To je hrozný. Roberte, ty jsi takový monstrum. Můžu mě prohlásit, kdo tě vytvořil. Já jsem to rozhodně nebyl. Já jenom mačkám nový tlačítko, on tady jen tak automaticky všechny v okolí vraždí. To je hrozný. OK, já ho zase pustím, protože on vůbec nejde ovládat. Ukaž, co tam udělal. No jako malen jsem ho dostal ven, když o tom tak uvažuju. To je strašně vtipný, ale jako oni mu vůbec nic nedělají. OK, musím trochu z dálky, protože když se k tomu moc přiblížím, tak se nedá absolutně na to dívat, protože podívejte, kolik střel je koncentrovaných. Počkat, nestřílí to i trochu pokem mimochodem. Není si úplně jistý, ale mám pocit, že tam Robert není. Ještě to je hrozný, jestli z tohohle povolil šerná díra, nebo já nevím, to je strašně strašidelný. Když se na to podíváte, tolik zářez z jedné strany. Ukáž, jak si na tom vůbec Robert. No, jako, pomalu jistě se tam nějakým způsobem rýsuje. Ale jo, není to ono. OK, myslím si, že bych nechal tady Roberta dostat ještě dlouho, tak všechny pokulová, takže já myslím, že tohle nemusím nadále tady rozebírat. Další věc, kterou já jsem slyšel, že přidali tenhle patch. Já nevím, kdy přesně ten patch byl, ale jakož tuhle hru hraju skoro každý den, tak typu, že ten patch byl buď dneska nebo včera, že přidali tady nové kategorie. A jedna z dalších kategorií, kterou tady přidali, je nepohyblivý a nežijící, takže můžeme třeba si zahrát za šatník, nebo si můžeme zahrát za stůl. Takže mě napadlo, že jsme poslali stůl proti, já nevím, dejme tomu 1000 stolů. Proti 1000 medieval footmanů. Co vy na to? To zní jako neutrální bitva, myslím si, že tady vůbec nic by se nemusel podělat. Jsem zvědavý, jak tohle bude vypadat. Jen si dokážu představit, jak se může stůl bránit. Nebo teďka jsem dal šatníky? Já nevím. Zkusíme obojí samozřejmě, akorát jsem se jako zvědav, co z tohohle může vypadnout. Oh můj bože, taková armáda stolu, podívejte na ně, jak jsou připraveni. Jsou připraveni vyhrávat, jsou připraveni ukázat, kdo je tady pán. Tak jo, běžte do toho, zavořte je, nekrájněte naše stolečky. Počkat, shit, oni je celkem jako dávajte stoly, že? OK, dobrý, obalte je, pracujte na tom, abyste mohli tady něco udělat. Vydělejte ze všech stran, začněte je obalovat, já jsem si jistý tím, že stolečci budou vyhrávat. No tak, tohle zvládnete. Ježiš, tohle je tak strašně troll, proč tady tohle hraju, můžete mi to vysvětlit. Tak jo, tohle je tak geniální hra. Proboha, ještě takovouhle blbost tam přidávají. To je hrozný. OK, možná to trochu zrychlím. Takže já si nejspíš vyhraju, že? Stůl je moc silná věc. Stůl je opravdu moc silná věc. Tady tohle jen tak nebude zadarmo. Slyšíte ty zvuky mimochodem? What the fuck? Ježíš, ty stole, jak se tady nastakovaný, podívejte na to. Můj bože, ty mrtvoly, kdo vůbec teďka vyhrává? Wow, já mám pocit. Takový špatný, že vyhrávají, ne, určitě stolečci vyhrávají. I když, oni se nějak blbě tam započítávají ty killy. Já nechápu proč, ale určitě vyhrává stůl, když se na to podívejte vizuálně. Stůl to dal naprosto s přehledem, tady vůbec nemusíme nic řešit. OK, pojďme trochu napumpovat tyhle čísla, myslím si, že je čas, aby jsme jich tady dali možná trošičku. 30 tisíc, OK, to je taková neutrální částka, já si myslím, že to je částka, za kterou by se nikdo nemusel stydět, co proti tomu vůbec můžeme dát. Já bych zkusil zase 10 tisíc střel vojáků, co budou střílet, uvidíme, co udělají proti naší stolí armádě. 10 tisíc je celkem pěkná částka, myslím si, že by je mohli všechny rozstřílet. Druhou stranu, stůl je stůl, nesmíte nikdy podceňovat stůl, může vás zabít, bacha na něj. Můj bože, podívejte na to. Ježiši, a ještě ten stůl, jak vydává ty zvuky. Takovýhle zvuky stůl nemá. Co tohle sakra má být? Ježiš, podívejte na to, tohle je sakra creepy tady tohle. Holy shit. Okej, co mamy na drugiej stronie? Co tutaj nigdy nasi wojacy, ty się ścianie nie naświetli się. Okej, wojacy stale naczytaj. Co tutaj mamy? Kolejnych 30 000 stolu. Podívej teda to, počkat, to zkusím trochu oddalit, abyste to viděli z dálky. Oh, tak tohle je šílený, tak tohle je moc. Tohle je opravdu epic. Podívejte na to, kolik těch stolů tady je. What the fuck? Oh, dobrá no, tak pustíme se do bitky. Jsem zvědav, kdo tady vyhraje. Stolečci se už hýbou. Stůl se už hýbe. Je to divný říkat, že stůl se hýbe, že? Ale už pomalu jistě se blíží. Ale i když, tyjo, to by mě celkem zajímalo, že se mají šanci ubránit. Jako už jich zabili celkem dost, už zabili 700 stolů už zabili, ale těch stolů je tady moc. Hlavně obklíčujou ze všech stran. No jo, podívejte na to, hlavně, jako když se podíváte, co ještě všechno tady zbývá, co by museli sundat. Jakože teďka se chvilku drží, to je sice super, ale ten si jistý, jestli to, i když, jako celkem dost to tady drží, že? Mě otázka je, jestli to můžu aj, no ale takhle držet. Jako drží tady zatím relativně velký kruh, velký takový distance od těch vojáků. No tak stolečci, ukažte jim sakra, ukažte kdo je tady pán, ukažte jim kdo to, jak se střílí, jak se bojuje. O můj bože, ty lagy, já tohle absolutně nedávám, 3 FPS je moc málo na mě. Okej, tak pojďme se zase podívat, jak svítí sluníčko, podívejte na to, jak se krásně ty stolečci lesknou, krásně nalakovaný, nevidíte, že je to z kvalitního dřeva. Když jste už jsou mrtví, tak aspoň září pěkně na nás, podívejte na to. To je vtipný, mně přijde, že to jsou takový dřevěný houbičky spíš, že na to takhle dívám, je to divný říkat. Já nevím, co si pod tím představuji, já si fakt pod tím představuji takovou tu chodící houbu, ale nevím z jaký hry nebo z jakého seriálu. Ale určitě jsem to už někde viděl tady tohle. Každopádně, když se podíváte na naše vojáky, tak ani zatím jeden z nich neumřel. A stolu už zbývá jenom 9 000, už jich zabili 21 000. Cože? Tohle není normální! Sakra, já se doufám, že přežijou! Vůbec tady ještě zbývá. Tady na téhle straně ještě jich drží celkem dost, že? No, držte se. Budete potřebovat ty síly, sakra. Když se na vás otočí, tak už to bude průšvih. Dělejte! Střílejte rychle! Zastavte ty stoly, než vás můžou ranit, zastavte předtím, než můžou být ohrožení pro lidstvo. Rychle. Ne, už jich zbývá jenom 2700. Podívejte na to, poslední dávky stolu. Už se blíží ke své smrti. Na druhé straně máme taky poslední, ještě hrozně se podíváte takhle z vln, to jsou takový vlny, ve kterých oni to posílají, že? Takový spray, taková malá vlnka. Tyjo, tady je celkem dost ještě těch stolů, že? Já se to ani neuvědomuju, no i když. Jako, už to není ono, oni se tý spomnují mimochodem ty jejich mrtvoly, mám pocit. 3, 2, 1 a vyhrávají vojáci! OK, každopádně tohle bude ode mě oficiálně, takže díky, možná jste se dívali, jestli se vám tady tohle líbilo, nebo jestli budete chtít víc, určitě můžete nechat palec hore, budu se toho moc vážit, ale ještě jednou díky, že jste vydrželi do úplného konce a budu se vás opět těšit do dalšího videa.